Tak jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Já jsem byl rád, protože už jsem tu jednou byl. Bylo to moc fajn, tak jsem se těšil. A to, že jsem věděl, že půjde se mnou Aneška, tak její Honza pořádně ogriluje. Tak já jsem byla hodně překvapená, že jsem byla pozvaná taky a doopravdy hodně mě to potěšilo, takže já jsem nadšená. Teda moc mě netěší to, že můj snoubenec se těší na to, až mě bude někdo grilovat, ale jinak tam bylo nadšení. Máte představu, na co se Jan Kraus bude ptát? Vůbec. Já taky ne. Kdybyste si s ním role vyměnili, tak na co vy byste se zeptali jeho? No. No, jestli jako přichází chvíle, kdy se i sám nudí, že jako všechno je to, často je to dělaný hodně do humorna, ale jestli přichází chvíle, kdy se k tomu jako humornu musí spíš tlačit a jestli tam jsou takové jako pocity nudy trošku. A snad nepřijde s náma. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Tak my jsme si dali v zákulisí prosecco a karbonáty s chlebem jsme si ještě nesli, protože jsme měli hlad, tak abychom tady neblouznili z hladu, takže si cítíme bezvadně. Já jsem dneska měla promoce, vlastně to prosecco byla první sklenička alkoholu, kterou jsme si přiťukli, nějak jsem se k tomu ani v průběhu celého dne nedostala a s tím se trošku pojí ty karbanátky. My jsme v takovém trochu běhu, nestíhali jsme se pořádně najíst, takže doma jsme popadli karbanátky a teď jsme si je vychutnali v šatně. Super, gratuluju jednak a přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju za odpovědi. Děkujeme. Díky moc.